Bohuslave? Co je Květoslave? Hej, ne, od té doby, co naši rodiče umřeli, je tu docela nuda. A to strašně to tu smrdí. Nemůžeme nikam vyrazit? Mohli bychom něco podniknout, třeba jít do toho zapovězeného lesa. Kámo, les? Však jsou tam brouci, dlouhé procházky a všechno. Jdeme, a to hned. A vážně musíme jít do toho lesa? Ano, musíme. Ale problém nohy, kámo. Bude to větší výlet, užijem si to určitě, uvidíš. Jo? Pojď. Ach jo. Prosím někdo, přijďte pro mě. Pojď, Květoslave, to dáme, za chvilku to bude dobré. Ach jo. Ahoj. Kdo jsi a co tu děláš? První mi řekněte, kdo jste vy. Já jsem Květoslav. A já Bohoušek. Aha, já jsem Míša a čekám tady na svoji maminku. A kde je tvoje mamka, Míšo? No, to bohužel nevím, protože jsem se jí před několika lety ztratila. A čekám na ní, jestli se mě nevyzvedne. A to tu jako čekáš celou dobu? Ne, když jsem se ztratila, tak mi našli dva milí lidé. A ti se mi vzali k sobě. A co tu děláte vy? My jsme dva dobrodruzi a jsme tady v zapovězeném lese na průzkum. Mohli bychom ti pomoct najít tvoji mámu? Mámku. Mámku. Tak jo. Walking all day with my mouth on fire, trying to get talking to you. Walking all day with my mouth on fire, that's what I've gotta do. Trying to get talking to you. Walking all day with my feet on fire, trying to get closer to you. Walking all day with my feet on fire, that's what I've gotta do. Trying to get closer to you. Hele, tam něco je? Pojďte se kouknout. Hele, tam něco je? Pojďte se kouknout. To jsem řekl já. Jdeme. Rakasuya. Lokopo sami. Nagara. Tukaso haya. Hala bubi. Ha. Ha. Aš.
šok. Ga? Zenga. Já se zapalil v Sevilla. Ga? Hesa, hesa to. Zarka se šechras. Hory hlava se. Ga, ga. Ko? Ke. Ga. Hawada, hawada. Dobré místo na přespání, nemyslíte? Souhlasím, už mě bolí nohy. Tak se u toho božíme. Tak jo. OK. Ua! Ua! Co to je? Zaváme se. Tak to nás. Sakra. Alaka, saha, kere. Ha, buha, ha, ha. Sere, ka, horo. Ga, he. Sere. Kde jde? He. Ka, kere. Vy přicházet v mír? Nebo vy chtít nás zabít? Přicházíme v míru? No jasně, že přicházíme v míru. Ach, kule. Co by tu pohledat? No, já nevím, co tady jsou oni, ale já chci lásku. Mahachata. Máte nějaké jídlo? Máme hlad. Kula papa. Ka, kamerát. To je tady ale hrůza, co? Nevím. Však se podívej, ten hmyz, ty kopřivy a ti lidi. Aspoň tak milion let se nesprchovali, jak nehygienicky. Přitlivko. Fuj, však v tom jsou červy. Proteiny, ne? A jak se vlastně jmenujete? Kola půl litrová, voda neperlivá. Hotovky. Ein top. Alergeny. Karbonára. Guláš. Boršť. Salám a baget odejít z Pierre. Pierre kuchař. Otrok. Salám a baget více než kamarád. Eintopf, chata, cel, mamina. Karbonára, gra. Heze. Heze, kete? Ko? Heze. Halo, skupa. Behu a pě. Tohle by dobré místo na přespat. Druhý šaman něco plánovat. Tak tomu tak budu věřit. Musím to já někam jinam. Hej, Bohuši, Bohušku, vtávej. Co se děje, Květo? No, zajeli nás ti indiáni. Přinesli nás tu, když ty už jsi tu byl. A něco tu smrdí. Longa grande.
On to byl kakát. Pize. Hotovky. Hre. Salám. Hre. Hre. Proskoumat, zakázali nám to rodiče, ale momentálně umřeli, takže ne, to je špatné. To je strašně. Ty mi předtím řekneš, Swear the cops got a gun on me. Maybe I'm someone that I shouldn't be. So tired from the miles I'm traveling. Peťo, vycouvej. Dobře, akce. Protože se nevidím. Já nemám brýle. No jo, smrdíš. Tak tomu tak budu věřit. Proč koukáš na mě? Nevím. Ale... Hej Hugo, jsi moc hrůznej. U ní. Tak znovu. Tam tady dělá trik, ne ty? Hej, nervy to. No, tak akce. Ain't no place that I gotta be. Still two steps back from where I wanna be. There's a line.